Řekl bych, že je to cement. Nebo hodně hrubá omítka. No jo. Je mi líto, že vás okrádám o čas, ale záleží na tom. Je to ten vůz, který jste včera před svým odjezdem prodal? Před odjezdem, který jste zmeškal? Je to ten vůz. To vy jste naboural blatník? Já ne. Stalo se to ten poslední večer. Parkoval jsem u kasina. Když jsem přišel k autu, byl už blatník takhle pomačkaný. Ve Francii mají řidiči opravdu divný vztah k cizím autům. Taky jsem to řekl jednomu zaměstnanci v kasinu. Požádal jste majitele garáží, kterému jste vůz prodal, aby vám ho ještě půjčil? Ano, je to tak. Ale proč? Chtěl jsem ještě nějak využít posledního večera ve Francii. To se nesmí? Tohle to jsem našel na blatníku. Ať nám udělají rozbor.